Ahoj, vítám vás u dalšího videa, který se týká světových náboženství a taky sekt. Dneska jdeme na jednu sektu, kterou jsem zmiňoval zatím jenom okrajově a jmenuje se Om Shinrikyo. Je to sekta, která, řekněme, jako sekta existovala a dneska pokračuje jako už normální duchovní hnutí, změnili se jméno a tak dál. A není to v tomhletom případě asi úplná předstírka, protože to celé souviselo vlastně s původním vůdcem a zakladatelem té skupiny. Ten se jmenoval Makumoto, ale jinak jsem říkal Shoka Asahara. Jo. A to byl prostě jako nějaký jeho titul, který si teda vzal. Om Shinrikyo vychází z nějakého, řekněme, ezoterického buddhismu. A jsou do toho smíchaný různý New Age prvky, ezoterické prvky, konspirace, ale taky křesťanské prvky, hlavně Armagedon. No a tenhle ten týpek, ten Shoko Asahara, tak to byl nevidomej, nebo skoro nevidomej, prostě viděl fakt jako úplně jenom mizivě, muž, který žil asketickým životem a vlastně byl známý tím, že dokázal přemáhat hodně bolest a začal o sobě šířit příběhy, že má nadpřirozené schopnosti, že dokáže levitovat, takovou jako rádoby fotografie s falšovanou dokonce nechali jako kolovat. Lidi tomu fakt věřili. To bylo v 70. a 80. hlavně, když do Japonska doputovala taková ta New Age vrstva. Myšlení a všechno tohle, jo. Ono to začalo docela brzo uší do kelu. Protože on tím, že zkombinoval zase křesťanský vlastně jako konec světa s buddhistickýma přesvědčeníma, tak z toho vznikla taková zvláštní kombinace. No a on začal věřit tomu, že přijde nějaká velká armagedonská bitva. Bude zničený svět, to hrozilo velice bezáhy, jo. Prostě on tvrdil, že někdy na konci 90. let, to bylo v 80. kdy to tvrdil. A vlastně jediný způsob, jak tomu zabránit, bylo to, že on může, protože on byl prostě jako osvícený, tak on může shromáždit 30 000 svatých šukéšů. A tuhle ty šukáči, tak ty byly prostě... To byli jakoby jeho zasvěcenci, jeho učeníci, ti, kteří byli schopní přejít do nějakého duchovního stavu. A on je v tom hodně trénoval. Už v 80. se tam děly hrozný věci. Potápil lidi do ledové vody vzhůru nohama. Nutil je přemáhat, prostě furt je vařili vlastně ve vodě. U toho zemřel jeden muž. Pak u toho ledování zemřel jiný muž taky. Prostě hrozně divný věci, jo, jenom chtěl. Je tam spoustu obvinění toho, že tam začali umírat lidi, jo. A on trošku začal panikařit. Někteří jeho žáci taky začali panikařit. Jeden z nich dokonce chtěl utíct, ale oni ho chytli a rituálně ho obětovali. Říkal jsem mu, to nazval jsem rituál Poa, jakoby přechod do té vyšší úrovně. A to bylo cílem všeho, jo. To je vlastně něco podobného, jako Blood Atonement je v mormonismu. Jestli sledujete moje video o neofundamentalistickém mormonismu, když tak se na ně podívejte. No a tohle to se stalo v 89., když zemřel, když byl zavražděný vlastně ten týpek, jo. A teď se vemte, on byl zavražděný, protože zemřel někdo, kdo byl věřící, ale zemřel při tom rituálu, potom se toho začal bát, že vlastně to jde hrozně až za hranu. Protože ten učitel tomu to bylo fouk, no tak umřel, no tak nezvládl to, ale on je v nebi, v pohodě, jdeme zkusit dalšího, jestli to přežije. A to byla dost děsivá taktika, to je prostě typická sekta, že jo. No. Takže ta dobrovolná smrt způsobila nedobrovolnou smrt. A to už zase rozpoutalo další věci, protože potom chlapci začala pátrat jeho rodina, že jo. Tak ty to zveřejnili, začaly problémy. A oni, co oni tenkrát dělali, oni taky někdo pomohl někomu utíct a byl nalezený mrtvý, jo. No a Shoko Asahara byl přesvědčený, že musí získat zbraně právě na tu armagedonskou válku. Takže začal schánět všelijaký biologický a teroristický zbraně po celém světě. Scháněl v Zaire, nebo jako v Středoafrické republice teda, o Kongo teda, scháněli ebolu, tu nesehnali bohužel. Pak používali nějaký botulinový bakterie, nebo já nevím co, to rozprašovali v metru, to naštěstí nikoho nezabilo. Pak přišli na sarin, ten byl docela dobrý, jako jednoduchý pro ně, takže tím začali kosit. Nejdřív to rozpráštili z
střech tokijských mrakodrapů, ale nezabilo to lidi, jenom umřeli zvířata, tráva a tak dál. To už si začali lidi jako něco všímat, novináři, že jo? No tak museli zabít i ty novináři, že jo? Pak samozřejmě to začali zkoumat nějací lidi v politice, tak vybuchly nějaký věci před těma soudcema, co to měli soudit, jo? A takovýhle věci. No prostě byl ochotný jít úplně do všeho. Vlastně měl dokonalou armádu sebevrahu. No ale zdálo se to v začátku, že to nezvládne, jo? Jenomže potom najednou se mu podařilo, on měl třeba 10 tisíc těch šukéšů jenom v Japonsku, což je málo. Třeba 30, ale stejně to není jako zase tolik, že jo, na celý Japonsko. No ale pak se mu podařilo rozšířit do Ruska. A tehdy získal obrovské množství nových následovníků, asi 30 tisíc, jo. Rusko to asi nebyly klasičtí, jako řekněme, Moskvané, ale to byly nějaký z těch oblastí, které věřili vlastně taky buddhistickým praktikám, jo, prostě nad Mongolskem. A díky nim ale získal i nějaký ruský kontakty a získal nějaký soukromý letadla, prostě strašně strojů. No a mohli vytvářet právě biologický laboratoře na to, aby všechno si vyráběli. Jo. Prostě byli úplně psychopatický. Nakonec už to nějak nezvládli. Jo. Vlastně už měli těch 30 tisíc šukéšů, no vlastně víc. Jo, takže v poho. No a chtěli rozpoutat armagedonskou bitvu. Ale protože ten Magor byl nedočkavej, tak použili jenom 30% sarin, místo aby si počkali, než bude vydestilovaný. V takovém případě podle odborníku to mohlo způsobit několik milionů snad prostě zasažených lidí, že tam je 10 prostě, ale minimálně fakt spousta tisíců obětí. Takhle zemřelo naštěstí jenom prostě řádový prostě jako jednotky a zraněny teda desítky lidí. Já každopádně přečtu ještě na závěr knížku tady, teda pasáž z knížky Zdeňka Vojtiška, který je odborníkem na nová náboženská hnutí, vlastně největším odborníkem na sekty, a přečtu vám tady něco o těch útocích. Sarin měl být hlavním prostředkem proto, aby hnutí Om Shinrikyo rozpoutalo třetí světovou válku a převzalo po ní moc nad spustošeným světem. Nastávající válka totiž podle Asahary musela nastat, aby přišel nový a lepší svět, a měla být proto přivítána. A to tím spíše, že z apokalyptické bitvy vyjdou šukéšové nejen nezranění, ale též posíleni o nadlidské schopnosti. Horečnou přípravu na apokalypsu si Asahara nijak neusnadňoval. Naopak, na jaře 1993 posunul termín konce světa z roku 1999 již na rok 1997. Snad proto, aby naléhavost misie byla ještě vystupňována. V této atmosféře počet šukéšů opravdu mírně stoupl. Na vítězství se hnutí připravovalo i stanovením struktury 22 ministerstev a dalších vládních úřadů v čele se svatým císařem Asaharou. Až jako převezmu moc. Zatím tato vláda administrovala pouze japonské a ruské členy společenství. S použitím sarinu ovšem Shoko Asahara nečekal až na vypuknutí apokalyptické války. Roku 1994 jim členové hnutí nejprve třikrát zaútočili na lidi, jež hnutí považovalo za své nepřátele. Útoky přivodily vážná zranění, ale smrtelné zranění následky mělo až rozptýlení sarinu ve městě Makumoto. Před domem, v němž kromě jiných obyvatel, bydlelo i několik soudců, kteří rozhodovali ve sporu o pozemky. Představitelé hnutí Om Shinrikyo patrně chtěli rozhodnutí soudu pozdržet. V následku otravy sarinem zemřelo 7 lidí a 6 dalších bylo zraněno, někteří z nich velmi těžce. Policie po pachatelích nepátrala mezi členy hnutí a tak tento zločin zůstal v té době nepotrestán. Bez objasnění zůstaly také další útoky fosgenem a bojovou látkou VX. Jeden z nich byl smrtelný a jiný těžce zranil novinářku, která byla vůči hnutí kritická. Ani havárie v komplexu hnutí v obci Kamikuishiki, při níž v okolí uhynuly rostliny, policie nevyšetřovala. Samozřejmě, tuto havárii Asahara využil k obvinění japonské vlády a amerických ozbrojených sil z útoku na hnutí. Sloužil tak jako důkaz pravdivosti jeho konspiračních teorií a posilili jeho apokalyptickou rétoriku. Tady je vidět, oni si to můžou ty sektáři vždycky vymyslet, tady není nutný, aby byl nějaký zásah státu. Tohle mi přišlo taky jako drsný, jo. K vykonání nátlaku
a násilí sloužila také klinika z 9 lůžky, kterou hnutí založilo v Tokiu roku 1990. Jejím prvním účelem bylo alternativní, velmi drahá léčba, přinášející hnutí finanční prospěch. Klinika také měla přístup k těm volně nedostupným látkám, které Šukéšovům zprostředkovávaly mimořádné náboženské zážitky, jo, on ještě drogoval vlastně, a které sloužily i k výrobě chemických zbraní. Postupně ale sloužila také k výslechům podezřelých členů a ke zvládnutí pochybujících členů či přímo uprchlíků. Celkový počet poškozených na klinice není znám, ale určitou představu může poskytnout fakt, že za 8 měsíců roku 1993 v ní zemřelo 9 pacientů. Rekonstrukci toho, co se na klinice stalo, znesnadňuje důvodné podezření, že několik mrtvých těl pacientů bylo spáleno v průmyslové mikrovlnné troubě. No. A pak přichází ten velký útok. Přemýšlím, jestli to tady náhodou nepopisuje na začátku ještě o trošku lépe. Já myslím si, že ne. Nakonec teda k tomu útoku s sarinem došlo vlastně v roce 1995. On to prostě pořád urychloval, tu apokalypsu. A já vám přečtu tady, co o tom píše pan Vojtíšek, jo. Hnutí Om Shinrikyo, jo, bylo sice z útoku podezřelé, ale spojení s ním se podařilo prokázat až po zatčení Asahary o téměř 3 měsíce později. Mezitím Asahara v předem nahraném televizním projevu tvrdil, že čas se naplnil. A vyzýval stoupence, aby uskutečnili plány na spasení a bez lítosti se připravili na smrt. Násilí pokračovalo, a to jak na vyšetřovatelích a ostatních nepřátelích hnutí, tak na běžných obyvatelích. A ještě dál masakrovali. Na poslední chvíli se podařilo odvrátit útok kyselinou kyanovodíkovou, který ohrozil 10 000 Jo, to chtěli vlastně dát do vody, myslím, občanům Tokia nebo kam. Já nevím, nebo kam to mohli dát, poraďte mi. Po Asahrově začení zůstaly plány hnutí Om Shinrikyo na další útoky neuskutečněny. Mezi nimi byl i plán na rozptýlení 70 tun sarinu vrtulníkem nad Tokiem, což mělo potvrdit pravdivost jeho proroctví o Armagedonu. Japonské sdělovací prostředky odhadovaly, že hnutí bylo schopno vyrobit nervově paralytické plyny v takovém množství, že mohly usmrtit až 10 milionů lidí. Soudní proces byl veden proti 172 osobám a Shoko Asahara a dalších 13 vůdců hnutí bylo odsouzeno k smrti. No tady vidím aspoň, že Japonsku se s tím neštvou, protože v Evropě by možná už byl zase na svobodě. Já vím, že to je smutný. Tak tohle to bylo, prosím vás, Om Shinrikyo. Dávejte si pozor na sekty. Určitě se podívejte do komentářů a do popisku, kde mám nějaké jako další informace. Můžete se podívat na necenzurovaný verze mých videí na YouTube, teda ne na YouTube, na Hero Hero. A pokud chcete objednat vlastní nějaký video, tak se určitě podívejte zase do toho popisku. Já budu teďka během léta zkoumat další a další sekty, ať si uděláme jako kartotéku a můžeme se v tom celém bordelu náboženským vlastně tady trošku lépe vyznat. Tak se těším zase příště.